Tak vás zdravím. Kdo jste majitelé Jeepa Grand Cherokeeho 2012 a možná i jiných modelů od Chrysleru, tak všichni víte, že řídící jednotka Yukon, která tam je, tak je, jak bych to řekl, velice okulentně pomalá a někdy se stane, že některé funkce neumí. Já třeba mám tady Beci, Jeepa Grand Cherokeeho z roku 2012 a už jsem byl smířený s tím, že prostě nebudu používat nic víc, než jenom propojení s telefonem a když telefonuju. Ale jelikož máme v plánu, že jedeme na dovolenou, tak jsem si řekl, že bych strašně rád si tam nahrál nějaký písničky. No a hle, v tu ránu jsem narazil na obrovský problém. Tak, probereš se? Už se probírá. Kdykoliv jsem, buď to jsem, anebo já mám ještě vstup USB tadyhle v armrestu. Kdykoliv jsem chtěl tam zadat nebo nahrát nějakou písničku do harddisku, prostě mě se ani neukázalo, ani mě vlastně nezmodralo, že tadyhle mám nějakou flešku. Pak jsem si všiml, hele tyjo, já to můžu použít z telefonu. Nemůžu, prostě mi to absolutně, nebo začalo mi to číst telefon a v tu chvíli to padlo. No a jak říkám, jelikož jsem šťoura, tak jsem začal říkat, tyjo, to je divný, hledal jsem na internetu, někdo tam psal, hele, musíte tam mít aspoň jedno PNGčko na flešce, aby vůbec to tu flešku načetlo. Ne, je to kravina prostě, jo. Hele, vlezu do systémových informací. Měl jsem předtím verzi 2,1 něco a tadyhle Grace Notes asi 3000 něco. Ze začátku jsem absolutně netušil, co to je. Samozřejmě stejně jako všichni, vlezl jsem na Drive Uconnect, zadal jsem Vinko, řekl mi to, jo, máte systém nejaktuálnější, absolutně, prostě se nikdo nezabývá s těma starýma modelama. Po chvilku, když jsem různě hledal na internetu, tak jsem narazil na to, že existuje stránka, který snad dokonce jakoby se zabývají tím, že opravujou harddisky nebo mění harddisky v těch řídících jednotkách. Ale to není řídící jednotka, že jo, je to entertainment systém. No a ty měli ke stažení verzi softwaru 2.7 a dokonce tam měli i Grace Notes pro můj model rádia. Tak, model rádia. Absolutně jsem nevěděl, jak dohledat model rádia. Našel jsem si tyhle informace, ty mě byly absolutně předplatný na to, abych zjistil. Model rádia je tady dole. Já mám RH2TV. Ten software, pak se vevnitř podíváme, je pro ten update je pro několik verzí, pro několik modelů těchto rádií. Každopádně, co by vás mohlo ze všeho nejvíc zajímat, je to, že jakmile jsem udělal tenhle update, tak nejenom, že jsem si mohl nahrát písničky, ale co mě překvapilo ze všeho nejvíc, když pustím tohle, tak to pustí muziku ze Spotify, což je absolutně bomba pro mě, jo. Já prostě strašně rád, nebo když jedu, tak jako pustit si muziku ze Spotify pecka, jo. Hele, Music na iPhoneu funguje, věřím tomu, že bude asi fungovat i na Androidu tyhle ty věci, ale to mě moc nezajímá, Androidy mě nezajímají, jsem podpůrce amerických vozidel a prostě mám iPhone, jo. A to je tak nějak asi vše, co jsem chtěl. Tak pojďme se podívat na ten software, nebo na tu stránku, kde jsem to našel. Tak. A ta stránka, na kterou jsem narazil, se jmenuje mygig.disk. Jak říkám, je to firma, která se zabývá tím, že asi mění harddisky v těch jednotkách. Adresa je www.mygig.download.rhv.php. A tam jsem narazil tady na aktualizaci a jak říkám, je to pro víc modelů. Je to pro modelů RH
R, RH2TV, RHP a poslední snad asi dostupná aktualizace, kterou jsem našel. Pak samozřejmě pro model mýho rádia je ten Grace Notes. Pokud jsem dobře pochopil, tak ten Grace Notes by měl být jakoby užitečný pro, když tam nahráváte muziku, jestli to nějak rozpoznává. Nevím, jak to přesně funguje. Tak, když si stáhnete tuhletu aktualizaci, zkoušel jsem ji dávat na flešku, prostě rádio mi to absolutně nevzalo. Vypálit na CDčko, dát na CDčku, nastartovat auto, strčit tam CDčko, pustit aktualizaci. Trvá to zhruba nějakých 10-15 minut, auto musí zůstat nastartovaný a myslím si, že to tam asi i doporučoval, aby prostě člověk zůstal sedět v tom autě po dobu, kdy je auto nastartovaný a neopouštěl ho. Zřejmě nějaký, jakoby bych řekl, bezpečnostní, nemyslím si, že je zapotřebí tam opravdu zůstat sedět. Grace Note, což by mělo být údajně na ty skladby a asi i na fotky a na další věci. To už stačilo skopírovat na USB flešku, já měl nějakou 4 gigovou, musí být sformátovaná na FAT32. Tu jsem strčil už pouze do rádia flešku, automaticky mi to nabídlo aktualizaci Grace Notes. Proběhla aktualizace. Ta trvala trošku díl, po tu dobu je taky třeba mít nastartovaný auto, oni tam uváděli, že to trvá průměrně 30 minut, mně to teda trvalo nějakých 10-15 minut, ale ve chvíli, kdy jsem to měl hotový, píchnul jsem tam flešku s MP3, bomba, tyjo, pak jsem zjistil, že mi funguje Spotify, no naprostá pecka. Zřejmě jsou tady i podpora dalších modelů rádiů, vlastně ve všech Jeepech, Dodgech, Chryslerech a tak dále, asi starších modelů. Nevím, každopádně já mám Jeepa Grand Cherokeeho z roku 2012, mám tam model RH2TV, funguje to naprosto perfektně, můžu jenom doporučit. Tak vám děkuju a doufám, že ta informace byla k něčemu užitečná. Přidám odkaz na tuto stránku, pokud byste chtěli s tím nějakým způsobem pomoct, poradit a budu schopný, tak velice rád poradím. Tak čau.